Máme ještě a pod ještě dí. Hm? A co pak je to tamhle? Hm? <coughs> Bav! Ahoj holčičky! Ahoj kluci! Vítejte v Kouzelné školce. Ahoj, ahoj majdu, ahoj všichni, ahoj, ahoj. Ahoj, co pak to tady zkoumáš? No, co asi, kam se dneska vydáme? A pamatuješ si, že jsme se minule dohodli, že dneska výlet vybírám já? To je pravda, máme tady celou Českou republiku, minule jsme byli na Ještědu a dneska pojedeme tedy kam? No, asi tam, ale. vidíš, je tam totiž nějaký vzkaz. Jo, tady, Copak tady, mě... tady je No. Je tu, nechceš si to přečíst? No, radši to přečtí ty, já čtu moc pomalu. Hm. Dobře. Aha, já sice číst umím, abyste věděli, ale z tohohle nejsem moc moudrá. Hm. Zdarec, jestli seš volný, tak dojď za náma do čtatlu. Hm. Františku? Hm. Já tomu tedy vůbec nerozumím. Mm, já taky ne. Ale určitě to píše Strejda z Brna, tam se totiž prý takhle mluví a zdarec je. Ahoj, to si pamatuju. Je, počkej, ale on tam Strejda, jak koukám, píše něco dál, tak čti. No, no, to je ještě horší. Sem tě negnomoval, Hafo Jařin. Dojdi a se svoho filo, jestli už máš nějakou koc. Tvůj Strejc frňa. No jo, no jo, no jo. Máš pravdu, Františku, no. tvůj strýček je z Brna a proto nám tento vzkaz napsal v brněnštině. Takhle se totiž v Brně mluví, mm -hmm. ale naštěstí já tomu trošku rozumím, takže on nás pozdravuje, vzkazuje ti, že už tě dlouho neviděl a jestli máš nějakou kámošku, tak ji máš vzít a přijít se za ním podívat. Tak. Je, to je přímá, protože kámošku tu já náhodou mám. Výborně, mm -hmm. pojedeme tedy do Brna. Ano, tam jsou samí kabrňáci Aha. a mám tam tetu Frněnku a strejdu Frňáka, jsou moc hodní. A tak já už se moc těším. Výborně, tak jedeme, momentík, strejda Frňák na nás čeká, počkej, nasedej. Počkej, Franto. No. Ty chceš, jet, ty chceš jet do Brna na motorce? No samozřejmě, v Brně je přece ten největší závodní motorkářský okruh a ten musíme vyzkoušet. Ano, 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 v tom případě, ale musíš mít také závodní helmu. Děkuju. Motorku. A já pojedu jak? Také na motorce. Také na motorce. Tak v tom případě já si beru helmičku, tady si beru helmičku, sedám na svojí motorčičku a můžeme vyrazit. Hurá, do Brna! Jedeme! Tedy Františku mm. měl si pravdu, je tu krás. Mm -hmm. A navíc Brno je naše druhé největší město. Jo jo. Mají tady, hele, zoologickou zahradu, oh. psehradu, mm -hmm. dokonce i ten tvůj motocyklový okruh. Yeah. A, a navíc tu mají televizi, ze které vysílá i naše Dčko. No jistě, Františku, tady se můžeš hýbat s hýbánkami například. Co pak o to, já se hýbu i bez hýbánek. <laughs> Ale kde je ten můj strejdofrňák? Počkej, počkej, já se no. podívám. Je hele, tamhle někdo je, není to on? Kde razíš, mo? To zichr z draka, co vysílá na starým radhausu. Brnízko je betelné štatl. Já vím, že je Brno veliké. Františku, cože to povídal? No, něco o drakovi a brněnské radnici. Prý tam vysí drak. počkej, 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 tak na radnici nemusíme chodit, daleko ta je za námi a drak tam, drak tam nevisí. Je tu prostě obyčejný, podívej se, krokodýl. Ne, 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 strejda říkal, že je to drak. Prosím tě, kde by se vzal v Brně drak? No jenže on prý kdysi dávno plaval tady v řece Svitavě a sežral všechno, co viděl. Lidi se ho báli a mysleli, že je to drak. No, to se tedy moc nedivím, kdo by taky v Brně viděl samozřejmě draka, že? Hmm. A kde se vzal, tu se vzal, to nikdo samozřejmě neví. Ale brňáci, kabrňáci no. na toho krokodýla tenkrát vyzráli. Naplnili totiž. Pitel plný kamení. Uh -huh. Dali ho sežrat tomu drakovi, tedy uh -huh. krokodýlovi. Krokodýl měl plné břicho a pak se jim utopil. Jú, jako ten vlk v červené karkulce. Ali, ali, ali gátor, však ho krmit nebudem. Je, yeah. tedy. A vy, až budete projíždět Brnem, druhým největším městem u nás, tak se na toho jejich aligátora, tedy draka, běžte podívat. Je trošku tě... jiný, než ten náš nafukovací, viď paydo. To je pravda. A ještě nám můžete nakreslit nějaký obrázek, co se vám nejvíc v Brně líbilo. Jo! Tak dneska jsme navštívili Brno, naše druhé největší město. Tady máte radniční věž. I s tím slavným drakem, tedy krokodýlem. Mm, strejda Frňák vás moc pozdravuje a jestli jste mu nerozuměli, tak vzkazuje, že se takhle v Brně mluví jenom někdy a je to spíš taková legrace. Ví, že nám v Brně rozumí i česky a umí česky, samozřejmě, protože v Brně žijí samý kabrňáci a, a rozhodně vám doporučuji se tam někdy podívat. A vy nám dál pište a malujte, na jaká zajímavá místa bychom se měli s vámi vypravit. Konec konců, naši malí výletníci už nám pár obrázků poslali. Podívejte se, mám je tady schované, tak tohle to jsou vaše typy na výlet. Ukáž. Například Sofinka Marlásková nám píše, že bychom se měli podívat na hrad Radyni. Je to zřícení, mm -hmm. prosím pěkně. No nádhera. Tak, Sofinko, třeba tam vyrazíme hned příště. Třeba tam straší. <laughs> třeba, možná tam potkáme bílou paní. Tady, prosím, Mařenka Kašparová nám doporučuje Litomišo. Já jsem tam tedy byla a musím říct, že je tam opravdu krásně. Tak tu nesmíme rozhodně pominout. Pak tu máme další tip na výlet. Kam pak? Milý Františku a Majdo, navštivte archeopark Pavlov, vaše Stelinka. No prosím. Ani. Můžeme se podívat i na mamuty v České republice. A tady konec konců Klárka Kovandová nás zve do Jindřichova hradce. A tam tu bílou paní uvidíme zcela určitě, kluci a holky, to vám slibuju. <laughs> no, takže dnešnímu cestování je konec. Já doufám, že i vy často na výlety, tak nám nezapomeňte namalovat nějaké obrázky a vaše typy. Ano, ano, a mějte se fanfárově. Ahoj.